Já jsem pan Řeznice, to je můj vejce. Takže věděl, jo. Pěkně ratlík. Chytrničku sežral, do sela maličkou, kuchařovci tom chytil, vasil ho páličkou. Plačali všichni psové, stavili pro něj hrob. Na dětském rámoru... O ne, přijede pan císař. Musíme něco postavit, nějakou poctu pro něj, ne? Haďo, udělej mu krásně kulatý obličej, asi takhle vysoký a takhle široký. To ti naměřuj, ne? No, Ester, udělej mu takhle dlouhé nohy a takhle široké. Láďo, ty máš na starosti byty, víš, co máš dělat. Aby bylo vidět. Já jdu zakopat toho psa. Když tam tady... Chtěl by to velký vosy, aby všechno viděl, tak naděž do šup. No, ještě císařský nos, Ester, práce. Tahle práce je tak vyčerpávající. Myslíte, že už máme hotovo? Já myslím, že ano. Mistrovské dílo je hotovo. Ta podoba. Celý já. Vidíte to? Ta podoba? Až zase za břicho popadám. To už jsem zakopal. To je pan císař. Tento pomník je na počest císaře, aby i další generace viděla, jakého jsem měl skvělého císaře.